Ráško, založil jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. Xeroga L. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku se podíváme na Defendry. VG -čko nám přidalo do shopu, a za prvý do shopu, jsou tady jednotlivé oferky na jednotlivý tanky, na to se za chviličku podíváme. Taky tady takovýhle obrovitánský bundle, Prey, minus 80% sleva, minus 80% sleva, prohloupíš, jestli nekoupíš, původní cena 6000, aktuální cena 1200 korun. No, a se nám je všem jasný, že tady tu cenu těch 6000 tisíc VG jako absolutně vycucalo z prstu. Nevím, co by v tady tom bundlu, uh, nevím, co tady má cenu 6000 korun. Um, nějak mi tady chybí jako třeba 5 desítkových prémiáků v tom balíčku, aby ta cena jako byla těch 6000 korun. Je tady jako jíle bundle, obrovský, všechny Defender tanky. Defender tanky jsou v podstatě čtyři, já si tady jenom zapnu větráček, mi to horko, pardon. Um, a IMX Defender, což je osmičkový francouzský light, zásobníkový. Všechny ty tanky jsou zásobníkový. Cent Defender, což je v podstatě Centurion RAAC se zásobníkem. T28 Defender, což je v podstatě prostě americká 28 -čka se zásobníkem. A IS3 Defender, což je v podstatě i 3 se zásobníkem. Takhle jednoduchý to je. V tomto tom máte ještě 60 dní prémka. Tenhle ten speciální radioaktivní avatar, ke každému tanku 10 pětinásobků, druhý avatar, spoustu boosterů, a nějaký příkazy na, se se trefím na to očičko, nějaký příkazy na bedničky, na desítky, takže teoreticky s trošku štěstí ještě tady z toho bundlu můžete podropovat nějakou desítku, samozřejmě i vybavení atd. atd. Ty tanky jsou i separátně koupitelné v shopu, když si tady rozklikneme v obchod, tak je tady ten vel velký bundle, a pak je tady bundle po dvou, je strojka a to AMX Defender, pak je samostatně 28 a tady jsou pak, dá se to koupit i za goldy, jo, docela dobrý vědět, ten velký bundle jde pořídit i za goldy, vtipný je, vtipný je, že v tom bundlu za goldy, tak máte víc pěti násobků, máte tam ještě druhý avatar a máte tam víc, nebo máte tam trošičku jiný příkazy, ale navíc bedniček. Takže pokud byste chtěli tady ten bundle koupit, tak je výhodnější koupit goldy a pak za goldy koupit ta, tenhle ten bundle, než ho kupovat rovnou za peníze. Což je zajímavý, což je z, zajímavý uh, zajímavý marketingový tah. Uh, jinak ty tanky jsou koupitelné separátně, 7,5 až 8,5 tisíce goldů. Dopředu říkám, pokud chcete jeden z nich, nejlepší z nich je Centurion, uh, respektive Defender Mark 1. Uh, tady ten stroj je velmi zajímavý, je to podstatě centiák s velmi tvrdou věží uh, a dobrým zásobníkovým dělem. V tady tom videjku si zahrajeme jednu bitvu s každým z nich, takže tady to videjku bude docela delší, takže se pohodlně usaďte a my začneme, začneme tady hnedka z kraje. Jinak vybavení, vybavení vidíte, buď takhle na obrazovce, anebo opět v popisu videa bude detailně rozpis vybavení každého z těch strojů, takže stačí kouknout do popisu a udělat to, jak je tam nakresleno, znázorněno. Uh, reálně, co asi ještě udělám, to byla ještě doba, kdy jsem nehrál moc armor na tancích, uh, podle mě nastala doba, kdy jsem vyspěl do bodu, že je lepší vozit armor na určitých tancích, já si to ještě v rychlosti přehodím, tak a jdeme na to. A nevím, proč mám víc ap než goldu a na tom, na té 28-čce. Tak, jenom velmi v rychlosti projedu charakteristiky toho stroje. Je to prostě normální 28-čka, prototypová, to znamená věž. Máte dobrý armor na věži, na vrchním plátu a máte zásobníkový dělo, který má interklip 6,6 sekundy. A to je hodně podobný. No, hodně podobný právě s tou IS3 Defender, uh, s tou IS3 Defenderovskou, protože oba tady ty tanky mají extrémně dlouhý interklip. A 28. Defender 66, uh, uh, pro, um, ne prototyp, IS3 Defender uh, 7,5 sekundy. Což jsou hrozně dlouhatánský interklipy, že v podstatě to už ani není zásobník. Je to spíš, že prostě tři rány nabíte relativně rychle a pak nabíte celý zásobník uh, dlouho. Výsledný DPM je takový, že. Uh, minimálně třeba ten 28 Defender má 2100, když se podíváme na tu IS-3 Defender, tak uh, tam je 1800 dpm -ko. a uh, penetrace a to, to, tady jenom rozkliknu, ať to video nemá hodinu, tak uh, všich, Všichni máme oči, takže se můžeme podívat tady na to. 10 stupňů deprese, docela pěkná pene, 270 na goldovém APC, což je moc pěkný gold, to je moc pěkný gold. A uh, jste v podstatě docela dobře schopni tím pádem i v devítkách proti nějakým třeba tvrdým uh, tvrdým hevinám. Pojďme na to, dáme první bitvu a snad se nějakým způsobem aspoň trošičku podaří, zadaří a vydaří. <hým> tak vám, že nebudeme čekat 10 000 let na bitvu, jako uh, klasicky při každém natáčení videjka na YouTube. Jak když streamuju, tak mě to do bitvy hodí pomalu. Jako rychlej, co si chytit iPad do ruky. A uh, když natáčím YouTube videjko, tak vždycky čekám extrémně, extrémně dlouho. Tak konečně, já má to. Harbor, docela dobrá mapa na tenhle ten stroj. Uh, pojedu loď. Pojedu nejspíš loď. A Myslím si, že je lepší play uh, tady pro mě není. Enemy týmu uh, na top týru 112. Hmm, by mohlo dělat problém. Uvidíme. Chimera, Chrysler, OK, OK. Tak, vidíte, že se ten stroj velmi rychle točí, velmi rychle se otáčí, což je, což, což je fajn. který se rychle otáčí, je vždycky jako příjemný. A samozřejmě věž, která je otočná, ukážu vám až do jakého úhlu je otočná, v podstatě skoro úplně jej, až takhle dozadu dál nemůžete, protože tam pak mantlet překáží motoru, nebo spíš mantletu překáží motor. Takže máte turetu, tak plnohodnotnou, což je určitě hodně dobrá věc. Mít TD s do tou turetou je vždycky hrozně super. A právě trošku se bojím, že ty italský nový TD budou trošičku právě broken v kombinaci toho armoru a uh, toho otoční turety. Tak, uvidíme, se tady něco uvidíme. 39 se asi nepíkne, já se zkusím najít ještě trošičku dál. Teoreticky by to mohlo být hečko. Vyměřím tu ránu. Aim time je do, docela dlouhý, ale padlo to tam krásně. Myslím si, že můžu rovnou přebít celý klip. Dobíjím 20 sekund. Nevím, jestli tady něco najdu, ale pravděpodobně budu mít čas přebít celý klip. Takže to udělám. A má jedno TD, mají uh, sedmičkový sučko. 124,4. A já to zkusím projet na bázi. Jestli tam bude to sučko, to sučko bude mít reálně docela problémně probít. Uh, to sučko má jenom 217 pene na goldu takže zepředu bych mohl být docela nepříjemný soupeř pro něj. A pro mě tím pádem free damage. Tak. Pak jsem tady tu sučko čekal, není tady, nevadí. A bitva už je 2-0. Tak nějak trošku už to je rozhodnutý, ale tady jsou všichni na jednom čtverečku. A tady teďka konečně budu moc trošku otočit svůj zásobníček. Toto by mohla být pene hečkem. 612 roll, to je hodně příjemný ještě mám třetí ráno a tenhle pořád jako tam stojí tak, jak tam stojí. A kdo je hodně pěkný klip, no? Skoro 12 damage jenom do tohle, to je hodně příjemný. Tím jsem si trošku zlepšil bitvu, mám 2000. To je určitě fajn. No a za chvilku budu mít nabito a můžu tady konat další zlobu. Tak, mám ještě jeden hečkový klip. A budu greedy. Budu chtít do toho buráčka 513. Krása nastřídá nádheru. On mi ukáže bok, nebo bok turety, dalších 416. Slast, no a poslední rána tady do tohoto VZ. -a. Tak. Jinak um, to dělo na to, na to, že to je dělo s Alfou 400, tak zní, jako by to bylo třeba dělo Dead Stary. Ten zvuk je to prostě obrovský výbuch. Zaduní to. Docela, docela se mi to líbí asi. Tak to sučko bohužel tady nebude moc, vůbec nic. Nechal jsem ho dát rám si do mě ještě. A sedmula bitva, 3 kily, máme nějaký damage, docela pěkná, myslím, ukázka tady toho stroje. A takže takhle nějak hrát uh, toho Defendera. Mm, vždycky je fajn, uh, když můžete někam najet, opravdu pro mě celý ten zásobník. Uh, <laughs> dislike. Vodkopa, <laughs> vodkopa. Uh, há, hádám, že to Leo? To Leo? Ne, ne, ne. Splitzer, náš type. Okay jsem ho urazil, nevím, nevím čím, nevím, co jsem udělal špatně. Každopádně první třída, pěkná hra, tady vidíte zárobek, což je taky něco, což by, co by některý z vás mohlo zajímat, protože to je prémiák. A jdeme dál. Jest 3 Defender, um, 400 alfa, je to v podstatě dělo uh, ne z IS-3, ale spíš je IS-6, to s těma hýtama. To znamená APC jako standardní munice, híté jako sekundární. No a tady ten stroj, um, za mě takhle. Za mě je ten 28 Defender o dost lepší, protože já jednoduše máte stejnou alfu, ale máte uh, horší interklip s tímhletím Defenderem a i horší nabíjení celého zásobníku. A celkově horší to dělo. Na druhou stranu, tohle je zase Hevina, uh, máte úplně jiný armor, uh, jste o dost pohyblivější a ty tanky nejdou zase tak úplně dobře srovnávat. Ale rozhodně je to zajímavý stroj tady ten. Ačkoliv já nejsem úplně řekněme za stánce, nebo neužívám si tanky s takto jako třeba špatným gunhandlingem. Vidíte, že ten kruh to Defendera je úplně obrovitánský, úplně šíleně velký. Tak, tady nikdo není, dobrý vědět. Uh, si najedu rovnou do tady téhletý pozice. Za chvilku bych měl mít uh, vizi. Nějaký tanky, co budou krosovat. Ten šárk bude krosovat. Tiger. Jedna rána. Teďka nabíjím dlouho, no, ten interklip těch 7,5 sekundy je dlouho. Zase na druhou stranu, pokud postavíte je 3 Defendera a je 3 před sebe, tak myslím si, že dřív to bylo tak, že ten Defender vyhrál reálně. Že tam, jo, yeah, pěkně se spodl celý tým. No dobrý, tak vidíme, že 7 týpků na druhé straně. Je tady jeden čas ztrácet čas a musím jsem prostě najet do nich ze spoda. Tam teda umřelo AMXO naše sedmičkový. No, tady budeme schopni něco zahrát. Tak tady sučko. A za, za, chviličku nabito. Sučko pro mě na dvě rány. Jedno hubka. Okay, to byl docela nízký rol, nebudu lhát. Ale teď přemýšlím, jestli... Ok, náš tank dostal amorek někde, to není úplně dobrý. Ale já se potřebuji vystřílet, já teďka nesmím vyjistit, um, nebo to, že nestřílím, tak je strašná ztráta času pro mě. Potřebuji vyprázdnit zásobník úplně ideálně. Co není úplně ideálně, že na zádech máme už tank. Jo, yeah, Black Prince, fuj. Black Prince velký DPM, ko má? To není dobrý. Black Prince nabíjí třeba 3 sekundy. Tady je Emil? nabíjím ještě 10. Hmm, kde máme tým? Tak nějak nemáme tým, koukám. No, Dá se svítit. Teoreticky Kill Show to Tigravl Jo, to dělá špatně. to dělá špatný. Prostě mus musíte doměřit, když nedoměříte, je to bída bolest. Záda, mm, tohle je bohužel GG. Nevím, jestli vůbec nabiju ještě jednu. No, a to, to, je přesně ono. A to dělo nabíjí hrozně dlouho, u tohohle Defendera mi přijde. Celý ten klip nabíjíte hrozně dlouho. Nemáte ani tak dobrou gun depresi, jako u té 28 Defendry. Celkově ten 28 Defender je za mě fakt lepší stroj. A myslím si, že ta že ten IS-3 Defender je z těch čtyř slabší. Um, protože je právě uh, v té rodině Defenderů tady ten stroj. A ještě tady ten stroj, který se zahrajeme. Um, takže Cent Centurion Defender. Za mě tady jak už jsem řekl, nejlepší stroj uh, ze všech těch Defenderů. Uh, protože kombinuje skvělý turret Armor. jak můžete vidět, 254 mm armoru, což je hodně, hodně moc. stupňů deprese a máte zásobník na 4 rány. 2 sekundy interclip, 190 alfa. To znamená... Máte uh, barst v zásobníku V podstatě 4x200 uh, Minus 40, 760 Které jste schopni vystřílet za uh, během 6 sekund uh, Vozem tam kalibrovky, protože to je zásobník Snad na každém zásobníku vozím kalibrovky A uh, díky těm kalibrovka máte fakt hodně doroupené uh, 237 na APčkách a 271 na Goldech uh, Což je opravdu hodně pěkné. A celkově Tady ten Defender je opravdu byla doba, kdy to byla jedna třeba z nejvýkonnějších osmiček, nebo jednou z nejvýkonnějších osmičkových medek. Podle mého názoru. Je to opravdu strašně dobrý stroj. Je to v podstatě, tady ten tank, je to v podstatě RACčko, akorát se zásobníkem. Plus, minus. A jsou se hodně podobný. Takže tak. A velmi dobrý stroj. Uvidíme, co tady zvládne v té bitvě. Jsem high tier, což je úplně skvělý, protože s tímhletím stranem, jako šikanovat sedmičky je docela docela jako zábava, až moc, až moc snadný. Bohužel, tak. Vidíte, že ten Garnet Link velmi dobrý, dělo uh, má malý kruh, ani se tolik nerozměřuje, ale proto je, to je ten stroj opravdu za mě výborný. Ačkoliv um, nejsem fanoušek tady těch vymyšlených tanků, tak po výkonnostní, yeah, po výkonnostní stránce je ten stroj extrémně dobrý. Tak, uh, tady je G-Sor a enemácký Defender. Já budu hrát haldown. Dát nějaký rány tomu g bohužel tady to byl miss. tady Pene, čtvrtá rána, no a prostě vysypal jsem klip, kdybych podmínil tu jednu, tak je g mrtvej. A uh, teď jenom nabíjím klip. Ten klip nenabíte ani tolik dlouho na to, jak velký máte burst, uh, nějakých 16,5 sekundy. Což je na to, že jste schopni dát prostě 876 sekund, je velmi, myslím, jako docela málo. Ten partner teďka pocítí mojí bolest, jak panter pocítil bolest. Tak, tadyhle. Raidnu možná dostanu jednu. Bohužel munice. Je to klasický Centurion. A Centurioni a celkově tady ty britský tanky trpí na munici do boku. Takže na to je třeba asi dát pozor. Bohužel ten nástroj není výjimka. Tak, ale teďka tady budu mít skvělou pozici a můžu tady klipnout tohle defa. Jedna rána na trek. To byla bohužel špatná rána. Vyžeru shot, tak druhý shot, nádhra, nabiju si zase klip. Tady ten Studer Emil to nebude mít vůbec dobrý za chviličku. Já mám za 10 sekund nabito a můžu si zase vybrat nějaký tank, který půjde do garáže. A bude to pravděpodobně tenhle ten Emil. Tingo mu dá ránu, nebo já mu dám ránu, tak. Smasher mi dal jednu, ale to nevadí, já mám HP, jedna, druhá. No a díky interklipu stínu je tu třetí. Jo, tohle je si síla to stroje. A uh, někam najet, postavit se klidně do haldownu. ten halldown toho vydrží opravdu hodně, anebo si prostě odchytávat tanky do boku a vyjet, dát klip, zajet a váš bars bude ve drtivý většině případů větší než nepřítelů. Takže můžete takhle krásně nafarmit. Asi budu fokusovat spíš louhá HP tank. OK. Celý klip, 3100 damage a další ránu si už pro mě nestihnu dát, protože to TPčko teďka umře. Malý rám za 7 damage a bude to 7-0 a cen Defender mo možná teďka už po této tý bitvě chápete proč e, je to za mě nejlepší stroj z té Defender rodinky e, s tím strojem jste schopni hrát konzistentně, je to dobrý stroj i na vysoký e, AVG e, díky tomu zásobníku celkově mm, mám na tom stroji 115 bitev, e, skoro 2,5 average na Defenderovi mám 106 bitev 2K e, tady na tom stroji mám tak jest to by to dva, a tady na tom stroji mám skoro nic. Což je pozdě poslední stroj z, z tady té Defender rodinky a je to ve své podstatě AMX 1390, samozřejmě trošku upravená vizuálně a máte opět 4 rány zásobník. Máte čtyři rány v klipu, 160 alfa, to znamená 640 barst. Zajímavostí u tady toho stroje je nedostatek nábojů, Uh, protože ten nástroj nabíte rychle, vystřídíte hodně nábojů, ale máte jenom 48 nábojů, což není vůbec moc. Takže nabíte klip ani ne 13 sekund a interklip máte 1,6 a uh, to jste opravdu schopni ty rány flusat. Bohužel jenom 6 stupňů deprese, na druhou stranu je to light, to znamená máte uh, light tank kam máte výbornou pohyblivost, radíte 65 dopředu, 23 dozadu uh, a je to docela sranda tank, jako je zábava uh, tady to IMX o Gamesit. Takže, uh, jestli nás to pustí do hry, tak si teda zahrajeme tady uh, poslední bitvu s uh, posledním tankem z toho balíčku. <laughs> tak zase top tier, Tak se mi to líbí. <laughs> pojedu na mid, pojedu na mid, spotnu, jestli enemy tým nejde do města. Vím, asi, to je asi nejlepší play, který můžu udělat s lightem. Ale těch defendruje teďka v bitvách hodně. Jeden balíček v shopu. Tak hodně lidí si uh, skupuje své defendry do sbírky. Takže MK na těle těch tancích asi nebudou úplně nejjednodušší. Tak, ten tank vypadá vypadá vtipně. Uh, co je na tom tanku zajímavý, Vidíte, jak vypadá ten zadek? Ten, ten tank do zadku ani do boku nejde probíhat. To je takový jenom uh, zajímavý fun faktor. No, Spíš trošičku jako zase uh, nesmysl, protože to je light, který prostě má armor, bohužel. Tak jedna rána tady, bohužel se spotnu stoprocentně, zkusím si tady dát nějaký hity. A bohužel to dělo, pokud nedoměříte úplně naplno, a i když doměříte úplně naplno, tak není úplně nejpřesnější, je to spíš stroj, s kterým najedete mm, k někomu nablízko, najedete prostě na něj, začnete ho točit, dáte mu čtyři, čtyři rány, rychle, je to, že máte rychlej interklip, a vodíte, nabijete a uděláte to znova. Ale bohužel takhle na ty další vzdálenosti to není úplně nejlepší dílo. A tady do točí se by to mělo být docela zadarmo. Už on mi zajel. Píkne znova podle mě. Pojede dopředu teďka. Tak, nabijím klip. Či se mrtví, já se teďka si dojedu tamhle pro to francouzský TDčko. Má už relativně málo HPček. Dáme mu nepříjemné, dobře, nic. To je třináctka, tamhle ten Defender. Uvidíme, jestli na něj uvidím. Na rána. Druhá rána do Defendera, tak se mi to líbí. Nabiju si klip, protože nemůžu dát čtvrtou. Vždycky, když hrajete zásobník a ten klip nabíte relativně rychle a víte, že už nemůžete dát další ránu, tak prostě dobí ten zásobník. To ta velký ušetření času. Kde tady ty rány? Já se rovnou zase nabiju ten klip, protože se mi nepovedla jedna. Já chci, abych měl plný klip, teďka nějakou dobu nebudu moc střílet. Takže není důvod, proč si nenabít. Možná se sníknu pod dílem tady toho Defendera, aniž by se mě všiml. Všiml se mě pozdě, úplně ideální. Mě mysnul, úplně perfektní. Tak, bohužel ta deprese je trošku problém. Deprese je otravná. Se tady úplně nechci motat s tím burákem, ale... Třebuji tady nějakou... Já se nabiju. Budu si muset dojet pro nějaký cíl na close. I když i na blízko. Kdy vystřelil? No, já se klipnu teďka. Já se klipnu, vím, že vystřelil. A má maximálně ještě pár nábojů. Já ho mám na klip. Chci se, se rolnu teďka, jakože jsem se narolnul. To je trošku unlucky, samozřejmě. No, ale tady to už bude dočišťovací práce. Tak dobiju poslední. Bulldog mě není schopný trefit, já se ho tady sklipuju. A tohle je prostě krása toho tanku, síla toho tanku. Prostě na někoho najedete, kliknete ho, nabijete. A znova, a znova, a znova, díky tomu, že ten reload je rychle, jak ten celkový reload, tak ten interclip, tak se docela capable de de damage dealer. Už samozřejmě, pokud jste jako low v devítkách, tak už to taková sláva není. Uh, takže já si myslím, že zase docela obstojná hra, uh, která tak nějak demonstruje gameplay toho stroje. A uh, ani tady ten stroj není vůbec špatný. Je to sranda drandítko a uh, neuděláte s ním chybu. Ale uh, opravdu nejvíce se vyplatí asi tady tenhle ten stroj, ten uh, Centurion Defender nebo Defender Mark 1. Kdybych měl ty stroje seřadit podle od nejlepšího k nejhoršího, tak nejlepší je Cent, druhý nejlepší tady je to AMXO, třetí nejlepší tady ten Defender a nejhorší tady ten Defender ale je to samozřejmě moje subjektivní hodnocení a některý některým z vás může třeba sedět jiný tank víc ale za mě pokud chcete třeba jeden z nich nebo, nebo si můžete dovolit jenom jeden z nich tak právě tady to Centa takže tak, dobrý um, já doufám že jsem tady v tom videu tak nějak shrnul všechno co jsem chtěl shrnout a um, teďka už víte co se vyplatí nejvíc koupit tady tou balíčku pokud teda už chcete něco kupovat ještě jednou zmiňuju, nekupujte to tady za prachy, jděte sem a sem a tady, když scrollnete dolů, tak je výhodnější balíček. Tady je výhodnější balíček, kde je víc pětinásobků, druhý avatar a víc tady těch orderů. Takže, takže tak, ať se zbytečně nepřipravíte o bonusy. Takže tak, v popisu videa teda budete mít uh, ještě jednou vybavení na všechny tady ty stroje, můžete si to podle toho vybavit a já už vám jenom asi poděku za sledování, děkuji, že jste vydrželi koukat na takhle dlouhý video, uh, skoro 25 minut, no, co se dělat. Uh, bylo to komplexní shrnout čtyři tanky. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte taky odebírat můj kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a v popisu naleznete taky všechny potřebné odkazy na můj Instagram, Discord a taky na můj e-shop No moc rádi se vám podíváte, připojíte a dáte follow kdekoliv, kde to jde. To je všechno, děkuji vám ještě jenom, že jste koukli takhle dlouhý videjko a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím pěkně a ahoj.